Další hráčku národního týmu, kterou vám dnes blíže představíme, je rodačka z Kolína, Kateřina Mrázová. Ve svém rodném městě dělala i své první hokejové kroky. S hokejem jsem začínala ve 3 letech, vlastně díky staršímu bráchovi, který v té době hrál taky hokej. A táta hrával hokej a bylo to takový jeho tajný sen a nikdy se v tom k tomu úplně nedostal. Takže k tomu dovedl bráchu a pak vlastně já jsem to viděla u toho staršího bráchy a chtěla jsem dělat všechno, co dělal on. Takže jsem vlastně skočila taky do hokeje a začínala jsem v Kolíně už ve 3 letech, vlastně když jsem začínala bruslit a do klubu jsem se zapojila, když mi bylo někde kolem 5 let. Kateřina Mrázová aktuálně střílí góly ve Švédsku. Angažmá na severu Evropy ale předcházela dlouhá a zajímavá cesta. Tak musím říct, že nejvíc se mi to dalo asi v klubu, když jsem hrála s klukama až do svých 18 let. A můj největší sen byl vlastně zahrát si v Americe a studovat hlavně v Americe taky. Tam ta kombinace hokeje, jak to mají propojený, je neskutečná. Takže vlastně po svý maturitě jsem se rozhodla odejít a podařilo se mi dostat do kanadské soutěže, kde jsem odehrála vlastně 1 rok. To bylo pro mě něco úplně novýho, úplně jiný hokej vlastně od evropského. A byl to taky pro mě první ženský klub, dá se říct. Předtím jsem hrála jenom s klukama, takže to bylo úplně něco jiného. Premiéra v zámoří se povedla. V týmu Boston Blades se dokázala prosadit a se svými spoluhráčkami vyhrála dokonce Clarkson Cup, tehdy takovou obdobu mužského Stanley Cupu. V tehdy té době ta kanadská soutěž byla braná jako ženská NHL a vlastně ohromná podsta pro mě vyhrát ten Clarkson Cup, protože to v té době vlastně nebylo nic víc. Samozřejmě bylo i spousta diváků na zimáku, ale když to srovnáme s NHL, to samozřejmě s chlapama, tak to se srovnat nedá. Ale musím říct, že na ženský poměry ten hokej je tam velmi populární. Když to srovnám třeba tady v Čechách, tak tady málo fanoušků, občas jenom nějaký tatínek se ukáže. A tam ten hokej opravdu je vidět, že mají rádi, jak v té Americe, tak v Kanadě. A ten ženský hokej podporují a těch fanoušků je tam v podstatě dost. V zámoří se Kateřině Mrázové zalíbilo a tak tam pokračovala dál, i když v jiné soutěži. Můj sen byl i hlavně studovat na univerzitě. Tak po tom roce vlastně jsem se dostala do Minnesota Duluth, kde jsem studovala a hrála 4 roky. A pak jsem se teda rozmýšlela, jestli se vrátit do Evropy nebo zůstat v Americe. A jelikož se mi v Americe hrozně líbilo, tak jsem se rozhodla stále hrát v Americe a hrála jsem profesionální soutěž tam za Connecticut. Po jedné sezóně v Connecticutu ale následoval přeci jen přesun do Švédska, tedy do Evropy, a byla to správná volba. V Brynné září zatím odehraných 29 zápasech nazbírala skvělých 63 kanadských bodů za 23 gólů a 40 asistencí. Švédsko se zdálo jako jedna z nejlepších možností v momentální době a jsem za to hrozně moc ráda, že jsem se tak rozhodla, protože i v dnešní době s tou koronou, jak to všechno vypadá, ta švédská liga běží a ty podmínky v klubové, jaký tam máme, jsou úplně neskutečné. Umím si představit, jak by to bylo třeba tady v Čechách, kde bych to měla srovnat. Tam nejvyšší klub se k nám prostě chová úplně neskutečně. Jaký podmínky máme, jakou kabinu máme, možnosti jít na led. Se vším nám tam hrozně moc pomáhají a vyhovujou a já si z toho neskutečně moc vážím. Kateřina Mrázová se ale z jakéhokoliv zahraničního angažmá ráda vrací do České republiky na srazy národního týmu. Můj největší zážitek, takový ten jeden z velkých z prvních, co byl, tak byla 18, kdy vlastně my jsme po prvý životě udělali mistrovství do 18 let. A tam jsme vyhráli vlastně bronz, kdy jsme hráli proti Švédkám, se kterými jsme se setkali už před kvalifikací, tenkrát v Nymburce to bylo. Tam jsme s nima prohráli a pamatuju si, že tenkrát jsme mluvili, že prostě celý tým věděl, že prostě můžeme porazit tenhle ten moment, to, jak jsme prostě hráli celý ten turnaj. A když ten zápas přišel proti Švédkám, tak to bylo úplně vidět, jak ta energie všechno, jak navazovalo, a ten největší zážitek, prostě asi první takhle, co je, tak je z té 18, ten bronz.
Zmiňovaných 63 bodů v 29 zápasech je skvělá bilance. Stále je prý ale co zlepšovat. Ráda bych určitě zapracovala na koncovce. Na tý určitě mám co dohánět, to prostě občas střílím ze záklonu a tam prostě jsem, je vidět, že se mi od malinka nikdo nevěnoval, jak je to třeba teďko spoustu možností, co ty děti mají, tak na té střelbě určitě by se dalo zapracovat. Z jedních předností, co bych asi mohla říct, tak že ráda tvořím hru, ráda podporuji jak v defenzívě, tak na druhou stranu v té ofenzívě a vlastně snažím se nevytvořit nejlepší pozici pro sebe, ale pro svou spoluhráčku. A aby to tam padalo v každém utkání, Kateřina Mrázová se do pohody dostává zajímavým rituálem. Co mám před zápasem, tak je nově obalená hokejka. To je z takových jeden, co musí být. A stavím si ji teda opačně čepelí nahoru, aby se to nedotklo země, tak na to jsem trošičku pedant. A prostě, aby to bylo připravené až na let. Velkou motivací je pro Kateřinu Mrázovou v letošní sezóně viděna možnosti vybojovat si účast na olympijských hrách. Byl by to další splněný hokejový sen. Myslím si, že tým na to určitě máme a už pak záleží, jak se k tomu každá hráčka jako tým postavíme a bude hrozně důležitý tam vlastně bojovat jako tým. Budeme tam favoritky, když se to tak vememe, když se budeme bavit o kvalifikaci, ale žádný zápas určitě nebude jednoduchý. Takže tam ty ambice budou samozřejmě nejvyšší. Každý z nás chce na olympiádu a u nás u holek vlastně my z toho nemáme žádný peníze, my to děláme prostě pro radost a prostě ta olympiáda pro nás je velký cíl. A bylo by to pro nás úplně něco neskutečného. To prostě ani nejde jako popsat, jak jsou všichni natěšení, ale samozřejmě musíme to vzít všechno krok po kroku.